Čuste lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Tentokrát se spolu podíváme na něco, co tady už dlouho, ale dlouho nebylo, respektive vůbec. Nedávno jsem totiž sledoval některé ty streamy od pana Herdina, což samozřejmě poklonu pro tohle člověka, a narazil jsem při jeho reakcích na typka, na kterého jsem se prostě musel jednoduše podívat. A věřte mi nebo ne, ten člověk si říká Mikýř a jeho kanál nese název Mikýřova úžasná pouť internetem. Pokud ho znáte, jenom dobře, a pokud ne, tak se mnou si ho tady společně všichni představíme. Ale než se tady vrhneme do tohohle super typka, tak bych vám chtěl strašně moc poděkovat za vaši podporu, lidi, jste opravdu skvělí, díky moc a doufám, že tomu bude tak i nadále. Takže jo, nebudeme to nějak zdržovat a jdeme na to. Moje jméno je Frajer, pokud mě ještě neznáš, a myslím si, že se mnou si užiješ tu pravou zábavu. Takže jo, lidi, jdeme na to. Takže jak už jsem řekl, Mikýřova úžasná pouť internetem. Vydal něco ohledně Tarion, můžete vidět, že pár videí už jsem takhle sledoval, jo, co jsem to, ale řekl jsem si, že tohle, na tohle se s váma podívám ještě jednou. Takže já si dám tady svoje super sluchátka, tak. A jdeme na to, lidi. Jeden blbeček teďka natočil. Ale dobrá reklama, udělal mi dobrou reklamu, malý zakreslit trpaslík jeden. Krv, 150 cm bude. Jsem byl na plána. Které vidět, že hejtři se k Markusovi fakt neprokoušou. Tak to jsme dopadli hůř než u Waterloo. Hodně lidí se mě ptá, Mikýři, máš nějaké... Tohle jako, to je super úplně ten odkaz, chápeš? To je... No jo, tady, no. Máš nějaké jiné záliby než... Jiné zájmy než šikanování revolty? A já všem vždycky... Můžu se v klidu nakoupit? Tak tady skončil, kamarád. Tehle dílu... Určitě si všichni rádi pamatujete to, jak Terry prostě v těch obchodácích předváděl ten svůj parkour. O Ježíši Kriste, a tady Mikýř si to vzal pěkně pod parádu a musím říct, že se mu to nádherně povedlo. Nic, jdeme dál. Už jste viděli? Žádný problém. Nový díly vycházejí každou neděli na MOL TV. A to dřív než tady na YouTube. Internet je podivuhodné místo. Wow. Vydejte se s námi až do jeho středu. Vydejte se na Mikýřovu úžasnou pouť. Internetem. Wow. Je falešnej. Tak proč jste nezavlásli toho pravýho? Ne, jakože to je patologický lhář. Aha, a kdo to je? Taras Anatolijevič Povoroznik, alias Tary. Mám mozek 11letýho dítěte. Jak se to projevuje? Myslíš si, že se lidi zeserou štěstím z jeho backflipů v obchodních centrech, metru nebo na soukromých garážích? A vůbec nechápe, když se tak nestane. Chudáci lidi. Kdo se trochu pohybuje na YouTube, tak tuhletu písničku už zná naspaměť. OVB pyramida pojištění snadno sjedná nejlepší náborář bez páteře. Dostane hračky za 100 000 od Bambule, spolupráci neoznačí. Chce být za spasitele, koukaj na něj jenom děti. Dívej mami, kdo tu letí? 200 páďo na dálnici v Audině. Tahá na parku kempy svým jménem kotel dětí. Mysleli jste, že je trenér? Tak to jste pěkně hloupí. Na kámošovi se rád přeživí, ale s dělením zisku jsou jen problémy. Když nemáš na drahej merch dost peněz, tak seš chudej a na oči mi radši neles. Dobře. Já na to normálně udělám buzz boostit. Reálně, nightcora buzz boostit. Let's go. Ne, sranda samozřejmě. No mě to zas otravuje. Teď neprosím tě, Randy, když natáčím video, nebudu hrát CSko. Jasný.
6 dní jsem nenatočil video, tak prosím mě to nech aspoň dotočit, jo, děkuji. Jenom tady k té písničce, opravdu trefil se do všeho a pokud se dobře zaposloucháte a dáváte pozor, tak jsou tam vlastně ty kauzy všechny po sobě, jak tam šly, co vlastně tady všechno udělal a způsobil, tak oni jsou v té písničce dány po sobě a ten smusa tam jakože se přiživit, to bylo fakt super, jako tohle video, když jsem viděl poprvé, tak normálně jsem tady ležel na zemi a normálně jsem se smál, jako to nešlo, jo. A vidíte, že teďka to vidím asi po druhé, po třetí a stejně mě to vždycky pobaví, protože když se člověk nad tím fakt zamyslí, tak to je fakt jako, jako fakt super. A zvlášť Mikeř, ten to prostě podává fakt superově, ty efekty prostě všechno vyhrává si, super člověk, fakt super, já se nedivím Herdio, že prostě tě to baví. Mě to baví taky a vás to určitě bude bavit taky, takže odkaz na tenhle kanál určitě dole v popisku a navštívte ho, případně určitě odebírejte, já ho v odběrech mám, protože tohle prostě musíte odebírat a sledovat, to je jako, je to fakt super, je to super. Honimíre, já vím, co chceš říct. Jestli je meloun zelenina, tak na co si tady sakra hrajeme? No já naprosto souhlasím, ale spíš jsem se chtěl zeptat, proč je potřeba vytahovat starý kauzy kontroverzního youtubera. Za svoje morální přešlapy přijal určitě zodpovědnost a všem se řádně omluvil. Nebo ne? Zase si na to kápnul, Honimózo. Říct desetiletýmu klukovi, že je chudý, je docela ostrý. Co jsi jako myslel? Já nepřemýšlím moc u věcí. Když mluvím, tak dřív mluvím a pak si řeknu, aha, tohle jsem řekl. Takhle, jak je to s tím klukem teďka? Měnil totálně image ten kluk v tu chvíli, co měl tyhle problémy nějaký nejspíš. A že se nechal ostříhat, on měl snad brýle, mám pocit, takže dostal čočky, nebo prostě, že ho nikdo nepozná z videa. Hustý, jako Clark Kent a Superman. Ale není ti líto, že si tohle to způsobil? Bohužel jsem za to nemohl tak úplně já. Ty vole, bylo to na prim lajstí. Jakož například ty lidi, kteří to vytahovali ven. To je moc ta rychlá jízda na dálnici. On to sestříhal. Kdo? Stříhač. Jméno? Robin. No, nestyďte se, jak to řekněte. Takže tohle taky není tvoje chyba. Vůbec. Já jsem... Jo, tady vidíte, jak prostě si to vyhrál, jinak kdo neviděl tady toto vlastně ten podcast, dalo by se říct, tak určitě zhledněte, je to na YouTube opravdu spousta a třeba takový Vláďa, jo, tuším, že Herdin, Daklok, jo, ostatní na tohle reagovali a je to fakt jako, že tomu tady mu by se jednu napálili, prostě protože fakt to je ten člověk, který to nemá v hlavě v pořádku, ale řekněme, že člověk si řekne, že ty kauzy jsou pryč, ale prostě Mikeř přišel, zase znova vytáhl a já zase jsem úplně vypěněnej, protože jsem si zase vzpomněl na to, ještě že jsem tehdy neměl svůj kanál úplně plně vybavený, abych na to mohl dělat reakce, protože věřte mi, to by nedopadlo dobře a tenhle kanál by byl rozhodně 18+, takže jako asi tak, no. Nic, jdeme dál. Jsem věděl, co jsem točil před půl rokem, ale už jsem si nepamatoval, že to je průser jak hrom a jak já jsem v tu chvíli byl nastavený na čísla, tak mě nezajímalo prostě... Čísla. Že to je úplně blbost. Tady mu by se jednu napálili. Prostě já jsem rád, že jsem dostal facku. Proč jsi to vůbec točil? To bylo, protože na YouTube je miliarda videí, kde někdo jezdí rychle všude po dálnici a jedno v jakým je státě. Skvělý přístup, ale může být lepší. Zaplatil bych ti motivační koučování u Markuse, ale... Ne, není drahý, jen ty máš málo peněz. Nepravda. Tenhle týden vyšlo taky najevo, co myslel tady tou fackou, která ho vrátila zpátky do reality a za kterou je rád. Myslíte, že to byly zklamaný reakce fanoušků a rozhořčená veřejnost? Tak se zamyslete znova, ta facka bylo odevzdání řidičáku na půl roku. Je krásný vědět, že tady ho vrátí do reality akorát ježdění MHDčkem. Pane Mikženýre, spoustu lidí ale třeba nesleduje YouTube a potřebují vysvětlit osobnost tadyho na diagramech. Ano, Mikieli, výtečný postřeh. Tento kruh představuje množinu věcí, proti kterým se Taras v minulosti vyhradil. A tento představuje ty, které aktivně dělá. Nice. Jo, on je to úplně stejný graf. Je to, že ty děti to tak trošku vychovávají. Tak jo. A teď je to správně, nebo je to špatně? Jak u kterých tady? Já si pravda, že rodiče by se měli zajímat o to, jaký obsah jejich děti sledujou, než finančně podpořejí takovýho morálního mrzáka, jako seš ty. Naštěstí svoje pokroucený názory a falešnost servíruješ ve většině rozhovorů na zlatém podnosu. Bon appétit. Sranda skončila. Ale nové premiérové díly jsou každou neděli na MOL TV. Ano, je potřeba letecká podpora. Opakuji, je potřeba letecká podpora. Skoňte na něm peklu. Příští neděli uvidíte.
jako co si budem, jo, tady prostě končí veškerá legrace prostě. Tady můžete vidět, jak si to Mikyř prostě parádně jako podal, to zpracování je prostě úžasné, vždycky to pobaví, každé video, které vydá, vždycky pobaví a já jsem si řekl, že tohleto, na tohle prostě udělám reakci, chtě nechtěj, když je to 4 dny starý, ale řekl jsem si prostě musím to mít na svém kanále, protože to je jako, jelikož můj kanál měl začít jako ten reakční, tak by bylo super teďka zase trošku nahodit ty reakční témata, že jo, takže... Jenom ať víte, co asi do budoucna bude vycházet, jo, každopádně Mikyři fakt jako palec nahoru, fakt jako super pobavilo, vás to určitě taky pobaví, znovu říkám, odkaz dole v popisku, mrkněte na něj, případně odebírejte, fakt jako super typek, jako herdin, ten se směje po každé na streamu, když na něj reaguje, je to fakt jako super. Je to fajn se pobavit po dlouhé době, je to fakt fajn. Co vám mám na to říct, prostě tady Fizi, Ondra Vlček, jo, to je prostě, to je jedna banda, to je jedna koláž tady toto. A kdo ví, třeba se k ním připojí i někdo další, možná budou i další, na které budeme moct dělat reakce a přiživovat si, že jo. Takže jo lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like, případně zvoneček, nějaký hezký komentík dole v komentářích a myslím si, že nějaký ten návrh na další videjko by taky přišel celkem hod. Já děkuju, že jste se dokoukali na tohle video až do konce. A uvidíme se u dalšího videa. Takže jo lidi, ve zdraví samozřejmě, žijte dál a u dalšího videa. Čest!